Tohle to je příruční ramení pánská taštička od Samsonite, čili hodně velká kvalita. Údajně. No, ale tady se dozvídáme, že se to vlastně vyrábí v Číně, takže patrně bude chyba ve výstupní kontrole. Tady má logo krásný. No a jde o to, jak vypadá po 2 letech nošení nepravidelného, vlastně jenom v letní sezóně. Koženka se úplně rozpadá, takže je to na vyhození. No škoda, za 70 €, docela drahá věc.